Dobrý den, jmenuji se Jaroslav Hofmanovský a moje profese vzniká v tom, že se zajímám o opuštěné baráky, obydlí a tak dále. Dneska jsem se vydal do rozlehlé Šumavy, abych prozkoumal barák, o kterém nikdo neví, ani já nevím, takže se prozkoumám a uvidíme. Jinak, moje profese, zabývám se s ní 5 let, prozkoumal jsem za mou dobu, co to dělám, tak jsem prozkoumal asi 50, možná 55 baráků. Jinak nic zajímavého jsem neviděl. Tady tenhle barák nebude opuštěný. Tady tutově někdo bude. Hází šutry, nebo se to sype ze stropu. Tady ty stěny jsou taky nízké. Jsem si radou hlavě do už jsem se to dneska nevysral. Jsem měl jít s manželkou a s dětma radši na výlet. No dobře, no. Zase prachy jsou prachy, a tak víte. No tak počkejte. Nemám motorovku, nebo pilu nějakou. Tady to není opuštěný. To radši bych se měl vrátit. No, ale ne, jsem zvědavý, už od malička jsem zvědavý, tak se podívám. Co pak? Pane bože, je tady sekera. Od krve. No dobře, no. Můžu jít se podívat tady dál. Jinak nic zajímavého zatím nevidím, ale tenhle barák mi teda nahání růzu. Víte, jak se tam něco míhá? Tam něco je. Tam něco je a líbí se mi to. Pane bože, jo, ta hlava mě bolí. Ježišmarja, zkusím se sehnout. Tam neuvidím líp. Tam se co bortí. Takže zkusím se podívat tady dál. Pane bože, tady to opravdu nebude opuštěný, opravdu ne. Můžu se podívat ještě. Podíváme se ještě na to stejný. Jo, kurva, zase hlava. Ježiš, já si taky rozbiju dneska. Si fakt tu hlavu rozbiju. Pane bože, kdo tam je? Musím se schovat. Schovám se na to výklenku. Fakt, já nevím. Uvidí a bude to pruse. On není opuštěný. Já jsem vám říkal, ten barák není opuštěný. Budeme tady skovaný. Budu skovaný. A uvidíme, jestli mě uvidí. Pane bože, on má plyn. Má plynovou masku. A deký sekaře. Pane bože, nebo jde nahoru. Jde nahoru. Možná, že o mě ví. Až odejde, okamžitě vypadnu, nemůžu se tady zdržovat. Ten člověk. Pane bože, on zasnul. Pane bože, on zasnul. Pane bože, ne. Pane bože, ne. Co to dělá? Co to dělá? Pane bože. Ježišmarja. Že jsem sem chodil. Bude po mně. Ježišmarja, ne. Pane bože. Plídek. Pane bože, ne. Ježišmarja, ne. To ne. To ne. Má to sekeru. Jo, bolí mě noha. Já to nevydržím. Pane bože. Pane bože. Pane bože. Ne. Dobře. Jste pryč. Jste pryč. Pryč, protože tohle není dobrý. Vypadá to, že by to mohlo být dobrý, tak se přesunu pryč. Přesunu se pryč. Kurva noha. On mě viděl. Musím se vrátit jindy. Do prdele musím jindy.